No, jo, on dává góly jenom protože hraje tamhle s Kevinem a že mu to dává na podnose a že, že, by, to do, že by to dokázal každý. Dokázal by to každý. Proč to nedokázal Sterling? Jako, to, to, co spaloval Sterling? Jezus nikdy v životě nedal. Ano, beru to. Argument byl střídající hráč většinu, vě, většinu doby v City, ano. Ale i tak, prostě on se nedostal v City přes 13 gólů v Lize, mám pocit. Přesně tak. Kámo, li kámo, lidi někdy mělo fakt jako mega hovnady ty vole, někteří lidi si myslí, že klop je lepší než Guardiola, to je úplně neuvěřitelný, ty vole. Lidi hrozně jako opomíjejí, nebo prostě vždycky argumentují tím, že no ale on má peníze, no ale on trénuje prostě bohatý kluby, no ale on kdyby šel do Fulhamu, tak prostě nepředvede nic. Lie, mě zabudní, že Ferguson je přesně ten manažer, který v roku 2002 vysodil za Ria Ferdinanda 40 milionů eur. Já, já vím, já vím, ale to, já, on, já vím, že tam ještě tam byl Veron za 40, a byl tam Roy za 30, A to chápu, ale ty lidi to nevidí. Ahoj, vítám vás u nového podcastu. klasický vás zdraví Uberenárdujice Volko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska máme speciální podcast se semifinalistama uh, ligmistrů konkrétně postoupil, teda s finalistama, sorry, s finalistama, postoupil do finále Inter a City, ale uh, fanoušek Interu nám nedorazil, takže vítáme jenom Liama jako zástupce hojného počtu fanoušků Manchester City. Ahoj. Servus, servus. No a... Vilko, o čem, o čem si budeme povídat? My vlastně jako na začátku asi můžeme říct, že na to finále letíme, ale neletíme do Istanbulu, kde se to hraje, ale letíme přímo do Milána a chceme na to koukat s fanouškama Interu Milán a prostě užít si to uh, Vítězství. Vlastně to bude po 13 letech vítězství v lize mistrů. Po 13 mm. letech, naposledy to vyhrál Mourinho v roce 2010. Takže letíme do Milána a budeme dávat na, na Hero letenky, odkud kam pojedem, takže kdo byste chtěl letět s náma, tak na Hero je všechno info a dáme tam nějaký společný sraz a budeme bydlet prostě všichni jako v jednom hotelu, budeme prostě všude společně, takže zatím je nás, myslím, že čtyři, myslím, že čtyři, že Vilko, Kamil, já, Sako a možná s náma pojede ještě Kuba Kuba Děkan, který mi to ještě nepotvrdil ale možná, takže možná asi i pět takže pokud se chcete jako přidat tak dejte vědět a nebo spíš dejte vědět všechno informáte na hero a, a můžete si kopit letenku a potom my uděláme možná nějaký, kdyby nás bylo víc tak uděláme nějaký speciální chat, kde se všichni domluvíme mhm. takže tak uh, Vilko chceš ty něco ještě říct na úvod? než začneme podcast. Na Hero, Hero budeme rozoberat nějaké další témy, které sa klasicky nevojdu do YouTube časti. Budu sa týkať trošku aj Interu, aj keď tu nemáme zástupců, ale môžeme pokecať na nejakej futbalovej takej všeobecnej úrovni. Či teda urobil náš slovenský Milan chybu, že odchádza od finalistu. Pozrieme se na Guardiolu, hmm. my jsme minule s Lukym začali tu debatu v Roskecáno, že či je Guardiola lepší ako Ferguson a tak ďalej, tak možno nám k tomu niečo uh, Liem povie. Hmm. Pozrieme se na to, že <laughs> Liam nám to tu už vyvrátil jednu tému, protože on povedal, že se nechce baviť o tom, že <laughs> čo ak náhodou tak právě to budeme rozoberať. <laughs> a... <laughs> a to je ještě... moje oblíbená téma. A pojďme se ešte aj na Bellinghama, ktorý uprednostnil Real Madrid. A vidíme, že čo to se vlastne vystrajalo v stredu, ako dostal Real doslova na prdel. Takže či on neurobil náhodou chybu a ako se na to pozerá. Plus samozrejme otázky z Discordu. Takže to jsou vlastně témy na Hero. Yes, yes, yes. A co budeme probírat na YouTube? Tak pozrieme se na semifinále Ligy Majstrov, a škoda, že nemáme zástupcu Interu Michala, ten kvůli pracovním povinnostiam nemohl dorazit, jiného fanučka Interu nemáme. Ale pozrieme se trošku na ten zápas Inter AC, ale hlavně se budeme bavit o tom, o tom City, Ako to zvládli, proč to zvládli. Trošku se pozrieme aj na jejich sezónu, aj keď nějaký podcast o City budeme robiť po skončení sezóny, kdy to vlastně celé nejako budeme bilancovat, či majú treble. No, po finále ligy mistru, ať už vyhrov nebo prohrajou, no určitě. No jasně, ale tak bude tam aj ten možno ten treble a celková ta sezóna, mm -hmm. čiže mm -hmm. určitě budeme to hodnotit viacej tam, ale trošku samozřejmě, už když tu máme Liam, tak ho vyspovedáme o tom, ako to vnímá všetky tie úspechy a to vypadnutí v Karabáu kapi so Southamptonem. Takže pojďme na to, máme tu teda semifinál Ligi Majstrov, začínáme právě tým zápasem, kterému se budeme věnovat menej a to je vlastně dvojzápas Inter-AC. Inter na prvom zápase vyhrál 2-0, v vonkajšom zápase v úvodzovkách 2-0, no a doma, opět v úvodzovkách, vyhrál 1-0. ako by si to zhodnotil, prekvapil ťa Inter, čím tě prekvapil, proč tě neprekvapil, ako hodnotíš celkovo tento dvojzápas mm -hmm. a možná je to púť Interu, Interu miláno mm -hmm. v ligy Majstrov. Ale jako nějak mě to extra překvapilo, jako účast jsme oba dva favorizovali Inter, i když jsme to více jako přáli AC, ale favorizovali jsme Inter, který líp načasoval formu, teďka mají fakt skvělou formu, vyhrávají v italské lize, dokázali to přenést i do té ligy mistrů a byli vidět, že, že prostě byli mnohem lepší jak AC a to prakticky úplně ve všem a hlavně AC je prostě úplně marný směrem dopředu. Tam jakože Jasně, Leo dokážu udělat rozdíl jeden na jednoho, ale viděli jsme, že v zápase, kdy než by na ní hráli vysloveně osobku, ale když se ho tam víc hlídali, než na rozdíl od zápasu třeba z Neapolí, tak se prakticky vůbec k ničemu tam nedostal. A až, až teda na tu jednu, jednu, střelu, kterou, kterou těsně netrefil. A prakticky kdokoliv jiný, tam vůbec nikdo není schopný přejít hráče. Střed hřiště je úplně marný, takže tam těžko, já, jako, já jsem čekal, že jediný, co by mohl pomoct, tak by byl gol ze standardky nebo nějaký náhodný gol, který by dostal do laufu a že by pak dokázali ten Inter porazit. Ale vlastně ve finále jsem i rád, že Inter je mnohem kvalitnější a proti si ty budou mít ve finále větší šanci. I když jsem to jako přál ACčku. Mm -hmm. Já jsem češ, fandil ACčku, ale bylo to on skrz také, že AC mi je nějako srdcu blížšie. No, ale za na druhé straně Inter má Milana Škrinjára pro Slovensko to může být nějaký historický moment keď vlastně Slovák vyhrál Ligu majstrov. Takže v tomto smere to treba pre Milanovi, hoci vieme, že tie kľúčové zápasy vynechal, stále platí, že je ale najlepším stoperom Interu. O Milanovi sa ešte baví budeme, no ale ako vravíš, že ta nekvalita AC, to bolo niečo hrozné a Samozrejme, semifinále je obrovský úspech, treba to nějak ako jako oceniť. Vieme sice, sa tom rozprávali, že aká bola cesta oboch týmov, že to jednoducho nebola taká jazda ako má práve za sebou Manchester City alebo mm -hmm. ako mal Real, aj keď vieme, že ta dopadla neúspěšně. Ale treba to oceniť, ale bol som sklamaný, že Atečko podalo takéto dva výkony proti vlastne priamému konkurentovi z ligy. Mm -hmm. Toto je za mňa veľké sklamanie, že Inter, prostě to sú týmy, ktoré sú taky susedia v lige, pravidelne sa stretávajú a oni tam podajú takéto výkony. Čiže já ja chápem nějakou nejakú u fanoušiků, možná je takovou, že nahnevanost, fanoušiková cečka, protože keď si povieš semifinále je super z jejich strany, mm. ale keď si to pověš, že toto predvedli proti Interu, který za mne má kvalitnější kádr, ale vidíme, že v té ligie je to vyrovnané, tak by byl a já právom nasratý, ale doslova, že nasratý, jo. že toto vidím od svojich hráčov hrať proti mestskému rivalovi. Mm -hmm, který není jako nějak dál prostě, no. Mm. Extra. Extra, ďalej, ale kvalitnější asi za mě jsou individuální, ale chápeš, že... Lebo keby dostalo mm -hmm. AC na prdel od, od City, od Realu, tak si povieš jo, tak prostě jsou kvalitky někde úplně, že jinde prostě nemáme mm. na nich, tak si povíš, OK, výborná sezóna, semifinále, ligy majstrov, zarobili jsme, pekná jazda, pekný úspěch, OK. Ale keď vidíš toto predvádza proti tomu Interu, tak si povíš, že vážně, vážně, to bylo fakt na útěrák výkony. A hlavně ten prvý zápas, že to už v prvom polčase mohlo být kolko? 5 0 a nikto by nepovedal mm -hmm. pol slova. Čiže chápem fanoušikovi Kovácečka, že jsou z toho frustrovaní, sklamaní, aspoň si myslím, mali by byť aspoň po zápase boli. Uh, Liem, Liam, ako si ty vnímal vlastně toto semifinále? Ta ľavá vetva sa niekdyš všeobecně považovala za tu silnější. Neviem, sledoval si to a čo hovoríš na ty tě výkony týchto talianských mustí? Možno koho si si viac prial? Já jsem já jsem v tom byl totálně nezaujatý, mě to bylo tak nějak úplně jedno, kdo z těch dvou postoupí. Trošku jsem si přál AC, ne kvůli tomu, že bych k ním něco cítil, ale spíš jsem je bral jako tým, který je snažší, mm. který se dá jako líp porazit. Mi přišlo, že to, to, proti nám, si myslím, že, že, by jsme, že by se nám zkrátka dařilo líp proti AC. Víme, že ten inter je zkrátka hodně disciplinovaný, oni jsou hodně organizovaný, ať už po defenzivní stránce mají rychlej přechod do útoků. Hrozně se mi líbí to, že umí vlastně i měnit že mají vlastně i plán B, jo, mají tam prostě Jacka, který je silný v 16 a dokáže ti vyhrát standardní situaci, souboj o míč a pak tam máš Lukaka, který ti sice souboj o míč nevyhraje, ale hodíš mu to za obranu a on ti to mm. doběhne, jo, takže zkrátka můžou, tak mají hodně variabilní kádr, ať se to jako nezdá, tak můžou jako svičovat, svičovat různý jakoby taktiky, které potřebujou, a říkám, přál jsem to víc ACčku z toho důvodu, že zkrátka to byl pro mě lepší soupeř, u toho Interu chápu, že jsme jako největší favorit a všechno, všichni už to berou, takže titul máme. No, my to jako, tak já to beru. No, je, mi to jasný. No. Díku. Kdyby já, jsme to tak brali, tak jedeme do Milána. Ale já jsem, já jsem jako v tady tom ještě hodně rezervovaný, protože jako říkám, kdyby jsme šli proti AC, tak bych si fakt jako třeba i hodně věřil, jo. Ale my v zkrátky, jako vzhledem k tomu, že jako nesleduju si ty týden a vím, jak, jaký máme zkušenosti s tady těma silně organizovanýma týmama, že jako jestli nám něco dělá problém, tak jsou to právě tyhle organizovaní týmy se svědomitou defenzívou, jo, tak to opravdu může skončit jakkoliv a, a jako, pořád jako pořád jako doufám, že tam vletíme se stejným tempem, jako jsme vletěli na ten Real a bude hotovo po poločase, no, nedej, nedej bože, to bude jako opravdu bitva do poslední minuty a nějaký jakože scénáře o tom, že bychom to prohráli, si ani nepřipouštím, protože to by jako byl konec jako všeho úplň, Kámo, jako myslím, kámo, jako... představ si, že prostě ty vole, tu ligu mistrů, po který já si nechci, tak moc já si to nechci toužíte, nechci nechci. ale počkej, tak víš, že tak moc, jakože prostě, to je jako, <laughs> pojďme, byste to vyměnili za tři, tři trofeje v, lize, v byste vyměnili jednu ligu mistrů. A kámo, si vem, že se dostanete do finále a prostě jednou prohráte s Chelsea, jo. Tak ale Chelsea prostě, je, no kámo, jo, ale určitě jako nebyli tehdy v topu, jako víš, že Tuchel to tam přebíral jako po půl, po půl roce, kdy, kdy byli jako úplné... ale oni tam mě právě to si ty dvakrát před tím finále. Jo, jako jo, ale kámo, kdo favorizoval to, tu Chelsea? No nikto, tím ale teď teda to je pro mě ještě víc jednostranné, no. No a, te, no a, teď je to jako úplný extrém, že jo. Hmm. Teď jako, že kámo, s tou Chelsea to bylo taky, že ty pičo, jako, že fakt se to mělo vyhrát, ale ještě si řekneš, že OK, má jako minimálně dobrý hráče. Ale jako prostě s tím interem by to byl ultimátní věc, ale kámo, já si prostě žiju v tom, že to rozhodne Lukaku to finále. Kámo, a to by byla nejvíc věc. Kámo, představ si, že Romelu ještě, Lukaku rozhodne Ještě, ještě to k tomu tím. golem z rohu, vole. Tejde, vole. Dva roky nevyhrál hlavičku, vole, a rozhodne to v 90. minutě hlavičkou z rohu, ty. Jo, jo. A vole. to jako Lukaku by byl krásný. Mně by se taktěž no. páčilo, kdyby to prostě Darmian obalil na zadnu. Typing. To by jsem si šel velmi, ale Lukaku byl taký krásný příběh a potom šutný Ne kámo, Lukaku by to by byl nejvíc. To, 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 to je prostě, pro, můj, já si žiju sen Lukaku 93. v nastavení. Tak můžeme 1. povedať, že dobré Lukaku, ale po centri Darmiana. Yes, yes, yes. Darmian centruje Lukaku, dává gol. Darmian zasekne z ľavého wingbacka, dá to na Lukaku yes. a tento tam zavesí, no. Jo. Ty vole, hoši, vy, vy, vy mě chcete zabít normálně, vy si nevážíte fanoušku si ty evidentně, ty vole, jako už takhle je nás málo, proč mě, proč, proč mě chcete trápit, ty vole? <laughs> no já my tě máme rádi, to, to bychom ti neudělali, ale tak, jakože chápeš, jakože, prostě to je hezký příběh, jakože ty nemáš ne, rád příběhy já ti, já ti seru na příběhy, já to nechci vidět. já, to, já tohle nechci prostě. Ty vůbec nejsi příběhový kluk, ne? Tre, treba si to vizualizovat. Já o ty příběhy, nesto... příběhy, nestojím, ty vůbec. Nechte si je <laughs> <v láskovi. tějí> Treba si to vizualizovat. si yes. to vizualizovat. Úplně mám v hlavě, jak ten Lukaku s tím Darmianom tam prostě dvíhají společně tu trofej a ještě se k ním přidá ten čo? Chytarian a prostě kluci z United to vyhrají. Prostě kluci z United. <tějí> <tějí> Takže... Ale kámo Darmian, který byl největší kripo, ty vole. A prostě Lukaku, který je asi nejvíc vysmívaný fotbalista současnosti. Já říkám, tyhle dva, kdyby to rozhodli, A to je, to je jako, že, to je geniální prostě. No a teď si vemte, že ještě před sezonou tam byl Alexis Sanchez, mám pocit, to, že ještě ty kdyby tam byl ještě tady ten rok Alexis Sanchez, ty vole, by to byl, super. Jo, kdyby Marseille nepracovala koncepčně, jak by tam nebyl, no. No chtěl někoho do budoucna, tak zvolaj Alexise. Dostáváme info z backstage, tomu, no. že Liam mě má srdce pro příběhy. Souhlasím. No, yes. no ne, vůbec. Pro, pro tyhle ty vůbec. Jako pokud bych chtěl příběh, tak si pustím tyhle nějaký filmík, ale tady to vůbec, jako ne, ani nepřipouštím, že by se mohlo stát, protože to, jako, to, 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 to by byla smrt všeho, absolutně. Tyvo. Zničení, zrušení, klu, zrušení klubů. <laughs> ale napísal by fotbal krajší příběh někdy? Podle mě Ty vole, taky ne. Hele, kámo, otázka, Liam, přišel bys na podcast, pokud by prohráli to finále? To je to spíš otázka, jestli bych ukázal jako přežít to, kdyby prohráli to finále. A, finálně, a, a kdyby jsi náhodou přežil, podkázky, tak přišel bys na podcast, kdybyste prohráli? Ne, vy byste Ně se mě mě dali dali smáli, jsme ty vole, to my bych se nedal. Ne, ne, vy vůbec, ty vole. Já bychom to dali já, úplně seriózně. To je profi ne, prostě. No, já si by určit, určitě, <laughs> <jo>. <laughs> Já si nepamětám, kdy my jsme se z někoho dobili srandu. Ne, asi, my to bereme úplně vážně celý. Jako museli byste mě hodně přemlouvat, no. Tak to nebude problém. To nebude. Tak jo, tak dobrý, takže Liam je ready, když prohraje, takže už, už přijal částečně, to, to, to mi šlo, aby to částečně přijal a můžem, na, můžem dál, velko. <laughs> no a chceš, <laughs> chceme ostat pri tom Interi ještě, aby jsme to aj nějako X hodnotili, tak uh, je to to podle vás, jakože, a teraz budeme Liam rozprávat z pozice fanoučíka City, že za dlhé roky, ale možná čo si pamätáme, jakože na papíry, to je finále? Lebo ta Chelsea prostě, každý věděl, že Chelsea bude nějako hrýzť, hříz, hřízla, to City, aj v té lige, v tom FA Cup, -e, a tak ďalej. Potom tu bylo Real Liverpool, Liverpool byl favorit, Real je prostě Real, i když včera nebyl, ale víme, Real a finále, to se neprehráva. Ideme ďalej nějako do historie, a stále tam najdeme nějaký poměrně silný druhý tým, alebo že si člověk povedal, že to může jít na obě strany. Teraz je podle mňa ta liga maestro jasně napísaná. Já jsem ještě nepozeral kurzy, jaké jsou předbežné, ale pro mě budou velmi vysoké na Inter. A myslíš, že to může že podle teba na to City, že tam jde fakt jako jednoznačný jednoznačný favorit. To je na otázka teba. na koho? Uh, já si já doufám, že si kluci jako nepřipouští to, že by to bylo takhle ale jednoznačný. Je A za mě to jako není. Za mě není, protože kdyby, kdyby, říkám, kdyby jsme šli proti AC, tak to podle mě je jednoznačný, ale vzhledem k tomu, že Inter může být jakkoliv špatný, chce, ale sami jste to řekli, on má to formu. Jsme. To není, že Inter je špatný, on má formu, za prvý, ale za druhý, on je přesně ten typ týmu, který nám nejde. Hamilton. To je právě ten problém, že kdyby jsme, kdyby jsme šli proti komukoli jinému, skoro, nebo jako jinému druhu týmu, Kdyby Inter prostě byl něco jako my, jo, že prostě držíme míč a hrajeme fotbal, tak si myslím, že by to bylo jako jiná písnička. Ale tím, že oni hrajou přesně to, co nám jako nejde dlouhodobě, tak já si, já si vůbec nemyslím, že je to jednoznačný. Ano, když si dáš jako, když se to dáš na papír a podíváš se, jaký tým má Manchester City, jaký tým má Inter Milan a kolik utratili za ty týmy a podobné věci, tak ano, v tu chvíli samozřejmě na papíře je to jednoznačný. Ale fotbal se nehraje na papíře jako pořád je to 90 minut míč, jo, to jako tam se opravdu může stát cokoliv a oni hrajou přesně to, já teď, teď jsem úplně zapomněl, kdo je trénuje ten Inzágy, Inzaghi. Uh, Inzaghi, ne, Inzaghi. Já nevím, jak on je na tom jako po taktický stránce, jo, ale vzhledem k tomu, jako že i v tom, i v tom souboji s ACčku prokázal, že jako takticky něco vidí, jo, tak evidentně jako asi dokáže ten tým nějak namotivovat a připravit ho na ten, na ten zápas. Takže já si, vůbec ne, já si vůbec nemyslím, že to je jednoznačný. A je, samozřejmě, i, myslím, že jste to taky někde říkali, ohromná výhoda pro Inter je, že jim jakože v úvozovkách, oni můžou jenom překvapit. Oni můžou v úvozovkách jenom překvapit. Oni když prohrajou, tak se nic nestane. Ale jakmile prohraje Manchester City, tak to bude takovej backlash od médií. To bude tak Ty hráči to... Ty, ty vlastně, to je problém, proč jsme vypadli i proti tomu Reálu minulý rok, protože ty hráči ty hráči zkrátka tady ty situace nedávají, protože oni ví, že Manchester City to nikdy nevyhrál. A jakmile to zase nevyhrajou, tak, buď, tak přijde ten backlash a fanoušci, média, Keregru už tam už zase bude mlít nějaký sračky, volejo a podobné věci. Takže já si já to vůbec nevidím. Ano, na papíře je to jednoznačný, super, beru, ale za mě IRL, to, co jako uvidíme na tom hřišti, bohužel jednoznačný nebude, podle mě. Přál bych si, aby bylo, přál bych si to, ale já to vůbec nevidím jednoznačně. Jako, ba, ba naopak. Myslím si, že jako líb, lepší, jako v lepší pozici je momentálně Inter než City. Jo, jako z mýho pohledu. To jo, Takže kámo, ale jako tu ligu mistrů jste opět jako zdemolovali, nebo tu vyřezovací část, víš, že to Lipsko jste opět bomby to bylo snad 6-1, nebo 6-0, nebo co to bylo. Uh, potom, potom jste mě ve čtvrtfinále. Jaký to, jaký to hned doplní, mám, tutu, Bayern, mám tutu, no, tu tu... Bayern. No a ten Bayern, jste úplně z toho, úplně ze směšnění toho Bayernu. Ale ty, ale, ty, ale ty bereš, to ty bereš reál, Bayern, že? který si, ale ty bereš Bayern, který si prožíval velkou krizi. Prostě v kabině byly problémy, měnili trenéra, s vedením byly problémy, ten Bayern fakt byl docela Jak, jako, v jako, letu, jako Já s tím souhlasím, kámo, ale jakože jedno... jako, že je to Bayern, který Paříž nenechal ani vystřelit na bránu za dva zápasy. Víš? No, tak Paříž je Paříž, jo, to, to jako, ta je absolutně irelevantní. Jako jo, jako, ale prostě, i tak, já, já jsem čekal, jako, že si ty postoupí, ale nečekal jsem takovou demolici, jako že víš, že to nebylo jenom o tom, že, vy, že jste vyhráli. A že to byla fakt demolice, i ten druhý zápas s Reálem, to, to, bylo, to bylo prostě jako tak suverénní úplně, jakože To vůbec nevypadalo, že hrajou ani v jednom zápase dva vyrovnaný týmy. To, to bylo fakt, jak když hraje prostě první ze 14 v Lize. To je... No jo, ale zase zase jako musíš brát potaz to, že vlastně my jsme ještě v té vyřazovací části, ano, my jsme to zdemolovali, jak říkáš, uh -huh. ale my jsme žádný zápas nevyhráli na venkovním hřišti všechny zápasy, které jsme vyhráli, tak byly na domácím. Venku jsme remizovali jedna jedna s, hmm. s, Lipskem, jedna jedna s Bayernem i jedna jedna s Reálem. Hmm. Takže hmm. jako to je dobrý point, musíme no. si jako na rovinu říct, že se bude hrát v Istanbulu a zkrátka ty kluci tam jako nemají to prostředí, oni tam nemají to svý oblíbený místo v šatně, ty lidi, kteří znají z toho klubu, který je podrží, ty fanoušky za sebou, jo. To jako to, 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 jako, ty lidi z klubu. to taky jako, jako je věc jako jiná hmm. tady to. Dostáváme otázky z backstageu. Pane Bože, Liam, to si fakt posraný. jedeme se predsa posírat z Interu. Panušik City. Kdo to je? Kdo, kdo Jsi ho znám, ty. Richard. Určitě ho znám, ty. To mě bys A já, já neříkám, já, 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 se přiznám, já, jsem tak, já, jsem, já to teď trošku hraju na velké, já jsem teď trošku politik, jo. Já se snažím jako vyzdvihovat Inter, aby kdyby jsme náhodou prohráli, tak aby jsme nebyli úplně Ale já, já, chápem, říkat, že jako fakt, že za něco stojí, jo? takže jako já teď trošku jako jedu alibistu, jako já jsem takový Guardiola a Vilko dohromady teď I trošku, piče, ale to je velký kombo. Jsem, jako nejsem, nejsem posraný z toho Interu, jenom prostě říkám, že jako to, jak to lidi vidí, že to je jednoznačný, tak no, za mě není. Jako jenom i říkám, kurzy, no, kurz na vítězství Interu, je to teda v základní hrací době, tak kurz na vítězství v základní hrací době na City je 1,40 a, a na Inter 7,20. No, a kur kurzy, já, já, vím, já vím. A kurz na celkovýho vítězi je na City 1.18. To je, jakože na celkovýho, že vyhrajou prostě penalty, no, no, prostě kdekoliv, prostě že vyhrajou ten zápas. A na Inter je 4.50 i, i jako na penalty. Jako já nevím, jaký byly kurzy, my jsme se totiž smáli s klukama před zápasem s Reálem, že ty kurzy už před zápasem s Reálem byly úplně hrozný, že my jsme měli uh -huh. taky jedna celá něco a oni měli snad šest nebo kolik, okay. jo, úplně jako in, jako jdeš do zápasu s Reálem Madrid, ano, na domácím hřišti, ale jako jak může mít Madrid jako kurz 6. to nedává smysl, že? ty kurzy jsou úplně rozbitý, to bych vůbec nebral jako nějakou... Jako nějak něco No tak ono, ono, skrát, ono to je prostě to podle toho, co lidi sází a tam je, že, že zatímco ty, no, když jasný, to bylo no. vypsané, tak na City lidi vsadili uh, přes 200 tisíc, nějakých asi 240 na Fortuně a na, na Inter vsadili 8 lidí. Hmm, ale to je zase to, to je zase o tom, jako že lidi to vlastně vidí, že City zničilo tady, vlastně Bayern zničilo, no, jasně, no. jako Real, ale to, jako to, to neznamená, že zničí Inter, že? Jo, jasně. Toto, jako, to, jako jo, ale jako jsou jako jednoznačný favorit podle mě. No, jako, samozřejmě na papíře no. jsou favoriti, to jako jednoznačně. Jako já osobně kdybych jsem byl Liam, nebo Liam a beriem jako takého, že největšího zástupcu fanoušiků City v Československu, tak by to mal podobnou retoriku. Já se přiznám. Protože nemůžeš vyhlasovat prostě v jeho pozici, že prostě jich prejedeme. <laughs> to by bylo jako, že taká... A no, no... nemůžeš to říct, ale myslíš si to. Ako? Uh, ano, no nemůžeš, ano, nebudu odpovídá. ano Nemu... tak, no, můžeme takovou defenzivní taktiku, odpovídá, ale prostě no. neverím tomu, že ta hlava, tě, to prostě musíš mít v hlavě, že jste tam jednoznačný no. favorit. To musíš mít v hlavě. Určitě. To máš jako my, uh, ale... my s vámi, my v FKP. Těž budeme hovořit, že nemáme šancu a přitom víme, že vás suverénně prejedeme. Ty pičo. No. <laughs> Tak kámo. To bylo Hele, humor. jako, jako ono, vo, ono. Ono, jako teoreticky bych to i v hlavě měl, kdybych jako nezažil ty věci, které jsem jako fanoušek si ty zažil. Jo, já jsem zažil ten Tottenham, já jsem zažil ten Real minulý rok, já jsem zažil tady ty věci, jo a zkrátka vím, že v situaci, i když se cítíš jako neporazitelný, a to já jsem se cítil jako neporazitelný v tom zápase s Reálem minulý rok, 90. minuta vedeš o dva góly, já, jsem byl, já, jsem si, já bych vsadil cokoliv na to, že postoupíme, jo, ale, ale ne, nestalo se, jo, takže já jako, jsem prostě rezervovaný už jako tak nějak od přírody, <laughs> díky tady těm událostem, k, jako, k, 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 kterých jsem byl jako vystavený. Takže ano, beru to, že City je samozřejmě favorit, všechno, jsme jako asi lepší individuálně, máme lepší hráče, všechno beru, ale říkám, Inter je přesně ten typ týmu, který nám nechutná a může to fakt skončit jakkoliv. Hele, a já bych se vůbec ničemu nedivil, protože už jsem viděl divnější věci, než že by nás porazil Inter. Hele, jak, bys, jak vidíš třeba procentuálně ty šance? Hmm. Na vítězství, prostě jako, že máš 100%, a kolik procent bys dal City a kolik procent Interu? To je, to je těžký tady to, no. nevím. Dostan to mm. z něho, Luky, dostan to Mysl... z něho. Taktický. <laughs> hmm, takticky. My to potom tom zostrycháme, vystrychneme keď prehráte a dáme to vonku. <laughs> mm, hele, procentuálně si myslím, že skrz tu individuální kvalitu, kterou zkrátka máme plus toho Haalanda plus to, že doufám, že na ně vlítneme tak, jako jsme vlítli na ten Real, tak si myslím, že ta šance by mohla být jako 65-70%, ale víc bych nešel ani za hovno. A jako 65 je prostě, to je úplná velkovina. Ne, <laughs> Jako 65 víc, víc, je, kámo, ne, prostě. podle mě, úplně jako, že... Ty vole... Kámo, to je jako nejvíc politický úplně, 65. To je jako, kámo, 60 na 40, to bylo, když... když jste když hráli s Bayernem, vole, ale ne s Interem, ty vole. Šmacajko hovorí Strašný nebo, nebo s, tým, s tím, reálem to bylo za mě třeba 60 na 40 pro ty. Mně se hrozně páčí, podle písal Šmacajko. Strašný politik no. do pi. ani hlas by som ti nedal. <laughs> a potom to jsou také Jego, hlasi, já, že já, já já ja bych to, já procentuál, procentuálně dal, dal prostě, že 85-90 prostě procent je sami brutální blázen, Já to fakt takhle vidím. Jakože jako jediný co, já si právě proto, že právě kvůli tomu jako jdem do toho Milána, protože já, já ti říkám, když to ten Inter vyhraje, tak pro mě to bude fakt jakože, jakože já tomu vůbec nevěřím, ale na druhou stranu ta malá část ta představa to, toho, abych, vidět. jo, jo, ta představa ho, protože kdyby hrál ty vole. kdyby hrálo to City ve finále s prostě, nevím, s Bayernem, tak já bych byl fakt jako extrémně na straně, kdyby Bayern prohrál to finále. A, a, budu, a, budu, i když ho vyhraje, i když ho prohraje jako Inter ze City, ale spíš to je takový, že ten příběh byl fakt brutální, víš, že jsme tam byli jako v momentě, kdy prostě ty vole to nedali proti Interu. Kdy, kdy se všichni s snějou italský liza, že jo? Ty vole, vy tady pořád jako děláte nějaký příběhy, to nikoho nezajímá tady ty věci absolutně. Zajímá. <laughs> Vega, kámo, to je všechno o příběhách. Zeptej si Ondry Novotnýho, jak, jak postavil OKTAGON, Jenom příběhy. <laughs> ne, to, no, já nechci žádný příběh slyšet, já chci, prostě, já chci prostě slavit treble a nechci o ničem, já nechci žádný příběhy prostě vůbec o tom slyšet. Je prostě příběh. Hele, hele, ještě, ještě, ještě jedna věc. Jo. Dám ti jako otázku. A ta jako je taková. No. Koukej, kdyby si mohl vybrat, že buď vyhráte Ligu mistrů, ale ještě nějak, nějakým způsobem, ani nevím jak, prostě ztratíte Premier League a prohrajete ve finále FA Cupu 5-0. To <laughs> jo, pět, prostě. 5-0 ve finále FA Cupu, z toho dá hat McGuire. Maguire, jo? <laughs> a v lize, v lize, to ještě stihnete ztratit a vyhraje titul Arsenal, ale vyhrajete ligu mistrů na penalty. A nebo, Kamo, a nebo prostě vyhráte no. prostě 5-0 uh, ve finále FA Cupu a získáte maximální počet bodů v lize. Ale ve, fi, ve, fi, uh. ve finále prohráte prostě go, jedním gólem 1 to je Co jsi si vybral? Ty vole. Ty máš tak debilní otázky. <laughs> Ble, to je. Hm. Já, já bych takhle Hele, vzhledem k tomu, že už jsem se vysmál tak asi všem fanouškům Arsenálu za ten botlink jako. Mm -hmm. Tak já si prostě nedokážu představit, že bychom to posrali ten závěr, jo. Aha. Takže uh, A já, já bych nikdy, nikdy bych neobětoval ligu před ligou Co? Prostě jako prostě fakt. Ne. ne? Nikdy, prostě nikdy. A proč? Titul je to proč. Já, ty, titul je prostě. Jako já nevím, já to prostě tak mám. Já, i když jsem začínal sledovat fotbal, já jsem třeba ani nevěděl, že nějaká liga mistrů existuje. Je to chápu, jestli si ty, jako já jsem řešil... <laughs> hubu, vole, ty jdeš <laughs> ty já, Jak bys to mohl vědět, vole? Teď někdo to viděl, ale, já jsem, já jsem vyrůstal že jo, na Premier League a z to Premier League je pro mě všechno, hmm. si středobod všeho, vi? to je důvod, proč já, zač proč já v srpnu jdu do té sezóny, nebo já ne, ale prostě proč jako fanoušek jdu do té sezóny, je s tím, že main goal je vyhrát titul, uh -huh. zbytek, pokud to vyjde, je to super. Jo? Takže za mě jako beru to, že titul, titul máme hotovej a i si vyhráme ty další věci, tak to bude už jenom jako o víc legendární sezóna. Mm. Ale za mě prostě titul je to hlavní. Takže v životě bych neobětoval titul před Ligou mistrů. V životě ne, nikdy. Fakt, to. Ani teď ne, protože teď jsem se, teď jsem se vysmál jako všem fanouškům Marzenálu, že to posrali mm. takhle úplně debilně, takže by mi to ještě v tuplem vrátili za tohle, to, kdyby jsme to posrali tyhle tři kola před koncem. No, jako to by bylo úplně mimo, to... je prakticky absolutně nereálný, že jo? Ale jako mě zajímalo, protože já třeba jako fanoušek United. Vlastně asi nevím. Jako já bych chtěl asi taky radši ligu, no, ale to je jako jenom kvůli tomu, kvůli soupeření jako s Liverpoolem, že jo, v tom počtu. Že jo, oni teďka to vojedno stáhli v této tý že jo. Uh, ale... No, u, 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 mě to je, u mě to je taky takovým způsobem, jo, protože kolik máme teď titulů 8, teď, teď mě lidi hrozně slendrnou za to, že nevím, kolik máme titulů, jo, takhle z hlavy. <laughs> A já myslím, že je 8, jo. A jako já, jako my, jako já fanoušek cítím to, že my prostě musíme ty tituly vyhrávat my musíme mít co nejdřív 10, 11, 13, 15, mm -hmm. jo. A já neříkám, že máme ambici dohnat United. Ale jo, jako to, určitě je to, ne, to, to neříkám, ta ambice jako ale je. Ale zkrátka jo. jako jo, samozřejmě, ale je to hodně jako science mm -hmm. fiction zatím, jako ten jako ten, ta propast je Obrovská samozřejmě, mm -hmm. ale byla velká i jako když United doháněli cresně Liverpool, tak, jo, no, v těch 90 takže tak. dá se to, ale je to jako hodně science fiction goal. Ale spíš Prostě chci zaokrouhlit ty tituly na desítku, pak dohnat Arsenal, který jich má asi 13, a pak už jako teoreticky ta Liga mistrů se stává main goalem pro mě. Mm. Jo, ale do, prostě teď potřebuju, nebo chci, cítím v sobě, že prostě chci ty tituly vyhrávat, pokud možno každý rok. Prostě chci tam, chci hrát tu premiérní s tím, že jdu vyhrát. Jo, titule. jo, tak dokud jo. máte Guardiolu, tak to asi taky bude, no. No, pra, no právě proto, no. Mm, chápu. Já jsem hodil anketu mm. na Discord, že čo by podle vlastně všetkých, co tu jsme, Malo výhra gradce City, či je to liga alebo liga mistrů? A ne, tak vy to, vnímá, vy to vnímáte jinak, vy to vnímáte tak, že tu ligu mistrů nemáme, prostě a máme ji a prostě že po ní toužíme. Ano, toužíme po ní, ale prostě liga liga je ale o, víc ty já, jsem zvědavý na odpovědi fanoušku City. Určitě napište do komentářů, jako já si myslím, že drtivá většina by upřednostnila teda ligu mistrů že asi, ty, asi teďka jako ten scénář je takový blbej, že, že už ta liga jako je vyhraná, ale víš, že kdyby to bylo před pěti kolama, kdy jste byli prostě nějaký bod druhý. Že máš prioritizovat nějak, povíme. Jo, a když tak v, v ten nerobí, moment by podle mě drtivá většina fanoušků řekla, že ty vole hlavně ať vyhrajeme tu ligu mistrů a když v týle se skončíme nakonec druhý, tak prostě fakticně to furt vyhráváme. Nebo i já, i já být jako to... fanoušek City, tak jednoznačně pro mě priorita Liga mistrů, protože upřímně příměstí Premier League už bych neměl, já si to pamatuju, když za Fergusona prostě my jsme hráli taky titul třikrát v řadě, že jo, a jakoby už to bylo takový, že ne, že by mi to bylo jedno, to určitě ne, ale už, už to nemáš z toho třetího titulu po, v řadě, nemáš takový ambice jako z toho prvního, že jo, nebo když vyhraješ po dvou letech to já si třeba nemyslím, ty jo, teď my jsme ani, ještě ten titul ani nevyhráli a když jsem viděl zápas Arsenálu s Brightonem, hmm. sledoval jsem to, tak když ten zápas skončil, tak já jsem skákal prostě, já jsem skákal, já jsem řval, já jsem fandil, prostě. ale to, a to jsme a, ani nehráli. Ale to je jasný, Tým... ale, ta, ale, tohle je jako jasný, protože hlavně vy jste byli v pozici v uvozovkách jakoby během té sezony, jste se pak stali jako underdogem, nebo ne underdogem, ale tím, že jste doháněli City, teda a doháněli jste Arzenál, tak jakoby Arsenal byl v uvozovkách tu chvíli vlastně favorit na ten titul, a vzít jim ten titul ještě v té tý jejich jakoby nejlepší sezóně, tak je vlastně mega hezký příběh, když nemáš rád příběhy. No ale tak jako to u nás jako zase není žádná novinka, my většinou jako takhle dotahujeme v druhé půlce sezóny. Jako to není, takže jsme to udělali teď a je to novinka mm -hmm. pro nás příběh. jako My, my většinou jako takhle dotahujeme, jo? že vlastně máme první, první poloviny sezóny hrozný a do, dotahujeme no? vždycky jako by. No, no unor, vidíš, takže Zem máte rádi příběhy. Jako, No a to už, těchů, tak to už pro nás není příběh, to je pro nás realita, to se, dá, to se děje každý <laughs> rok u nás už. <laughs> tak <laughs> nechajte nějaký příběh tomu Interu, oni nemají už žádný příběh. Yes, yes, nechte jim nějaký příběh, máte příběhy každý rok. Ne, to by byl krámok, to krásný ne. příběh, víš, že zdemolovat Lipsko, zdemolovat Bayern, zdemolovat Real a pak prohrát s Interem. <laughs> no, to by bylo hrozně, by hrozně nádherné. To je geniální. Jo. To by bylo super. Potom jako Darmian urobí Volkera a centru, je to. Ty pičo. Hm. <laughs> Hoši, vizualizujte to, vizualizujte Tyvule. to, já už to mám v hlavě. Ne, nikdo, nikdo o to nemá zájem, doslova, doslova ne, jako, jenom vy dva. Z televízie jen. to bude ta ľavá brána a tam to Darmian zasekne, nacentruje Lukaku. Mm. Mám to pred očami. Jasne. Bože, když se to stane, zničíme a spálíme Milano. Ty vole, já tam já, já nepojedu už domů, tu na ten kus zruším. <laughs> oh. Musím si tam kopit dres Lukaka. Doufám, že nebude vyprodaný tohle. Snadně no. Já si škriňara, já budem Slovák. <laughs> Každopádně, jak jsme se bavili o tom Interi, tak hovorili jsme o tom načasování formy, ta je fakt obdivuhodná. Empoli, Juventus padlo, Lazio padlo, Verona padla, AS Rim padlo, Lácečko padlo, Sassuolo padlo a zase Lácečko padlo. To je fakt, že obdivuhodné, ta liga není daleko, Možu vlastně šetří čtvrté město by už mohli mít zabezpečené, ta Liga majstorů by mala být v pohodě, více šetří tak, jakože nemusí, protože je daleko do zápasu, ale mohou nějaké rotácie, připravovat se na ten zápas. City tam bude mít ještě to finále FA Cupu, tež tam je nějaká pauza. Luky ani ta forma tě trošku nepresvečuje, že by to ten Inter mal zvládnout. Kámo, jako takhle, kdyby hráli proti někomu jinému než City, tak bych jako, ty šance viděl třeba jinak, ale jako takhle, mají prostě teďka brutální formu, tysty. Já si myslím, že kdyby tam byl kdokoliv, tak prostě si ty je favorit. Kamo, teď proti, jako víš, že zbombili Real, a to tady se, pavím, se že Real, Liga Misteru, a víš, a, a to nebylo ani, že by vyhráli jako nějakou, jako, ne, že náhodou, a že vyhráli třeba o gol, o dva, že by byli lepší, ale Real nedal šance. Však ty vole, já jsem ani jiný nevěděl, že Ederson, ty vole, přišel na ten zápas, že jo? Mhm. Takže to... Jako za mě to bylo úplně jako dem, demoliční, no. A, a právě víš, vzhledem právě tady k tomu, že jakým způsobem hraje City, a není to jenom ten jeden zápas, ale je to forma prostě poslední třeba dva, tři měsíce, tak, uh, tak to je jako by mělo být jednoznačný, ale, ale, jak říkám, prostě fotbal je nejvíc divný a boží sport na světě a jestli se to má v nějakém sportě stát, tak se stane nějaký příběh ve fotbalu. Hlavně stále, já už to vrávím od čtvrtfinále, stále čekáme na nějaký Příběh v té Lige Majstru. Jo. Nic se zatím neděje. Nic se zatím neděje. Žádný comeback. Mm, ale to není potřeba. To, to treba, to, ale, ale, každou ligu má. Každý, prostě, každý rok, je nějaký příběh. Vždycky. Nějaký comeback. Alebo mm -hmm. něco toho roku se nič neudialo, Nic se neudialo. Mm. Okrem toho, že AC Inter boli v semifinále, ale každý to berie, že jsou tam z nějakého důvodu losu. Ale neviděli jsme, mm -hmm. neviděli jsme ten Real Madrid otáčet proti City. Neviděli jsme, uh, já ja nevím, uh, Tottenham otáčet proti City. Hej? Alebo něco také tam prostě chýba. Chýba tam mm. nějaký taký moment, yes. který by definoval tuto ligu majstrov. Ostává to už na finále, no. Tak budeme Já si pamatuju, jak tehdy uh, definoval ligu mistrů Havertz. Například. <laughs> Alebo Sterlingou neuznaný gól. Jo. Například. Hmm. Ty vole, proč vždycky, proč, proč, proč vždycky, ty příběhy mají spojitost s náma, ty vole, že jsme něco pobodlili? Ale ty vole, tak to, je to, je realita. To, vy, se, vy, se ptáte, nemá, vy se, mě ptáte, proč nemám, vy se mě ptáte, proč nemám rád definice ligy mistrů, vole, a příběhy a podobné věci, protože vždycky, když jsou příběhy, tak je to proti nám, kurva, <laughs> Rodrigo. Chápeš? Už máš tři no. příběhy. No já už ne, já čtvrtej nechci, čtvrtej, tři, tři mi stačily. já už, já nepotřebuju příběhy. já už jsem, já už mi zažil dost. A tak chceme na jo. tento ročník vzpomínat jako na nějaký význam, že prostě každý ja, rok si máme v Ligue Majestru na co se vzpomíná. Tento rok nemáme fakt, že nic. Já, já, budu, já budu vzpomínat rozhodně, mně se to líbilo, Mě se tady ten rok ne líbí vůbec. zatím, jako, já jsem s ním, já jsem s ním ako spokojený. tento rok máme suverénně najnudnější Ligu já s tím absolutně nesouhlasím, já si myslím, že letošní Liga mistru je ta nejlepší, kterou jsem kdy viděl. A... Luchy tě baví bavit a to se tam může skončit. Mm, jako nemůžu říct, že by mě nebavila, ale chybí jo. tam prostě, je, je to v pohodě, ale chybí tam prostě Prýbech. ten jeden příběh. Příběh Interu Milano například. Přesně tak, třeba ne, tak jako kdokoliv, ale třeba na Inter by to mohlo padnout letos, no? Je to tak, no. Je to tak. Ok, už... Uh... Poďme, pojďme na ten, na ten zápas tým Real a potom ešte k tomu finále se dostaneme, už keď aj tak my o tom finále nakecali dosť. Uh, Man City vs. Real, víme včera, jasný debakel, 4-0, výprask, znásilnění, nevím, demontáž, demolícia, čo len chcete, když si tu, mne se tu znásilnění. Uh, ty pičo. <laughs> <laughs> tohle, bych, tohle klipněte někdo, prosím vás. Prosím vás. Až Máme. bude velko kandidovat na do prezidenta, ty, do, do kandidatury se to bude ne, hodit. Já asi. ty vole. Kampaň proti mně. No, takže, tak třeba nějaké pojmy dávat, a tyto sexuální pojmy se pro mě jak v futbalu hodí. No, takže, Real Madrid byl doslova znásilněný <laughs> Manchesterem City. Yes. Uh, by, by souhlasil ten, kdo, vole. Píči, uh, <laughs> Mendy, ne? Nebo kdo, kdo to byl? Byl to Mendy? No to pozor, ten ne? Ten váš český Mandy, politik, byl on je obvíjený ne? ten afro. Jo, Yo, ale man, to fotbal, vole. No ale politik. <laughs> jako to je, jo, ale jsem chtěl spíš fotbalistů a to je, no. no tak dobra. ferry. jsme se s tak ferry mu ty <laughs> <laughs> Neduším, ale <laughs> Oceňujeme fotbalovou terminologii Šmacajka. Čtvornásobná penetrácia hráčů Realu Madrid. <laughs> ty <píča. laughs> no, tak to byl včerajší, včerajší, duel Realu proti City. Uh, Luky v porovnání s tím prvním zápasem, jako tak ten první díš, zápas, jako si ty byly lepší, ale nebylo, nebylo, nebylo to takový úplný rozdíl, jakože byly lepší, ale řekl jsem si, ty může ten Real klidně i vyhrát ten zápas, že prostě sice mín drželi míč, byli míň jako nebezpečný, ale, ale říkal jsem si, že něco třeba, jako jo, ale oni udělali obrovský individuální chyby, kámo, ty první dva góly, to bylo úplně... Opět prostě ví, že cross tam úplně vy, uh, bude vyklusávat u toho hráče a nedovře tam ten prostor, kámo, že on ani nenatáhl nohu, ty by stačilo natáhnout nohu a vypíchl by ten míč minimálně, že jo. A ten, a ten druhý gol taky, že úplně takhle nepokrytej tam hráč, to byl někdo ještě před tím Bernardem, kam, on prostě Dvě individuální chyby, který, který to rozhodli, no. Já bych to... Ale takhle, Já bych tak nepovedal. s tím nesouhlasím. Okay. No. Za mě se totálně prejelo. No ale tak to, to je jako jednoznačně, a to já jsem neřekl, že to tak nebylo. ale ta prostě, prostě dvě... Boli, ale nebo to také chyby, že, já nevím, zdonaru, zdonarumované. No z nějaké... to je OK, to ne, to prostě ne. Ale jakože za mě třeba ten první gol, ten, Bernardo. jak dával Bernardo mm -hmm. na přední, tak to za mě teda byl extrémně laxní přístup. Jakože nebyla to vyložit hrubka, to že je. si řekneš, no to ne, no. Ale jakože víš, nemůžeš takhle dvoje vyklusávat, jak tam šel cross. Za mě teda, jako nemal jakože... by si, no. Ale za mě to no. trošku potom uberá na tej, pojem to, na tej váhe, že prostě ta kvalita Já to ne, to, city. to, to vůbec, to oni úplně zničili jako celý zápas i potom, že jo, mm. ale jakože součástí toho byly ty individuální chyby, no. No jasné, a které nějak asi vyplynuly z toho, že Nebyť famozného Kurtoasa o kterém jsem si už myslel že prostě má mm. nějakou že chytá finále to svoje mm. tak nebyť jeho tak už pojdeme v 25. minutě je jakože dva. no jasně tak to, to skončí třeba 8.00. No. Jo? tak to bylo to bylo on tam v úvode pochytal. A už se už sa mi v hlavě prostě písal krásný příběh že prostě Kurto a Hardina, že to dají nejstalo sa že Bohu. vidíme že to si doma to no. prostě totálna jazda Real úplně. Ako ještě ten první zápas hrali dobře. Tak v tomto. Mm. Byla tam možná také trošku pasáž v tom druhém počas, kdy jsem si povedal, že ty vole, no tak jeden kontaktní, keby dali, tak to si ty se může nějak zosypat. Mm. Ale absolutně. Absolutně ne. Absolutně ne. Takže škoda no. Škoda no. A jsem préměr škoda. Víte, že já ja jsem Real Madrid. Liam, jako ty hodnotky včerajší zápas, pocity, vedel si, že to může být až takýto jasný debakel. Mimochodem, chcem pozdravit Vejna Runyha, který to predikoval. Legenda, <laughs> odborník. <laughs> ten jede do píči, faní si ty No tak, tak víš co, jako konečně, sice na starý kolena, ale pochopil, který ten jako klub je Ten už právěl, to viděl dávno, to tam chtěl, když mu bylo 25, ty vole. <laughs> No, ten tam chtěl hrát celou kariéru, vzpustí, akorát to neprodali, vole. No je vůbec nemluv, ten to nezaslouží. <laughs> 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 jako co se týče mě a toho zápasu, já jsem z toho měl hroznou radost. Já jsem z toho zápasu měl hroznou radost. Měl jsem, byl jsem z ní fakt posraný, protože sice ano, hráli jsme doma, nedobytná pevnost, všechno super, ale zkrátka Real Madrid, jo, a tam byl ten strašák z toho minulého roku. A sice my jsme je porazili i minulý rok doma, jo, ale měl jsem z toho fakt docela bobky z toho zápasu. Ale to, jak jsme na ně vlítli, to bylo nádherný. To bylo nádherný, tam to fakt během prvních 20 minut mohlo být jako 3-0, nikdo by nemohl ani hvízdnout. Uh, hrozně, se mi, hrozně, se, hrozně se mi líbily vlastně výkony od všech hráčů, ať už s míčem nebo bez míče. A hrozně jsem se obával toho, protože mi bylo jasný, že tady to tempo, který my jsme nasadili na začátku zápasu, že nám nemůže vydržet celý zápas. A já jsem se hrozně obával toho, až třeba ke konci poločasu, nebo až uh, druhý poločas, Dáme tu nohu z toho plynu a snížíme to tempo, protože ty kluci logicky už to nebudou dávat jako fyzicky. Tak jsem se hrozně obával toho, aby právě nedošlo k nějakým problémům, až snížíme to tempo a vůbec. Hele vůbec. Jak, i, I když jsme snížili tempo, tak vlastně ten reál jako nic neměl. Měl tam jako bombu toho krose z, z pozavápna, která šla na břevno. A, a pak už vlastně neměli vůbec. Aleba papriami kop ještě možná že... vypychnout, ale. Jo, ten, ten příjmy kop, ale tak to, to, jo, to už hledáme všechno velmi. No. Asi, no. Takže i mně se líbilo, že i když vlastně jsme jsme takhle povolili, tak reál i tak jako nic neměl, což což uh, mě opravdu potěšilo, že i když nejedeme naplno, tak jsme schopni to kontrolovat, protože to byly většinou naše problémy v týli mistrů ty minulý roky, že my když jsme chtěli, tak jsme je drtili, jakmile jsme je trošku povolili, tak už jsme začali mít problémy a nezvládli jsme kontrolovat tu hru. Ale dneska jsme to, nebo prostě ten zápas s Reálem jsme uh, odehráli fakt jako hodně zkušeně, jo, věděli jsme, vě, prostě měli jsme to pod kontrolou, nedali jsme Reálu prakticky žádný vyložený šance, Benzema vůbec neexistoval, což je super, uh, Vinicius ten ještě do teďka má noční můry z Volkra, jo, prostě Borec 32 let a prostě drtí tam prostě toho Viniciusa nádhera. Hrozně se mi líbil Grealish, který uh, tam vytvářel šance, zároveň kouskoval tu hru v druhém poločase, aby se Real Madrid nedokázal, aby se vlastně nedostal do nějakého souvislého tempa, do nějakého náporu, to bylo taky hrozně důležitý. Bernardo lítal, Kevin, dvě asistence, že jo, Akanji výborný, ten borec přišel za 15 milionů z, z, z Dortmundu. Po, po, podle hodně lidí tehdy byl podprůměr, to byl podprůměrný hráč, který nemá na City a ten borec je náš stopé, stoper, pravej bek, levej zahrátí zahraje ti kdekoliv a vysokou extra třídu. Rodrigo je úžasný, fakt jako já, já, Tenhle zápas bez prdele je třeba nejlepší zápas Manchesteru City, který já jsem kdy viděl v lize mistrů. Jako opravdu suverénnější zápas a jsem v životě neviděl. A ještě o to více to sladší, že to je s Reálem Madrid jo, to je jako, my jsme dali sedmičku Lipsku, ok, to beru ale to jsem si, to prostě nebylo takový, jak když dáš čtyřku Realu Madrid víš co, to je úplně, zvlášť po tom minulým roce, kdy, kdy nás takhle vyřadili takže, já jsem si to hrozně užíval, všichni předvedli vynikající výkon uh, Pep, Pep do toho taky jakoby skvěle, skvěle šáhnul, poslal tam to oživení, to oživení uh, Foden a Alvareze přesně v tu chvíli, kdy je tam podle mě poslat měl takže za mě perfektní výkon po všech stranách, a říkám, jako do pěti do rána jsem nespal, a pak jsem si schrupnul na tři hodiny a pak jsem zase musel slavit, jo, protože to byly, to byly úžasné emoce. A já říkám, jako já si momentálně užívám ten moment, jo, je mi úplně jedno, jak to bude s tím interem, je to za dlouho, ještě uvidíme, jak to všechno bude, ale já si momentálně užívám ten moment, byl to úžasný zápas, úžasný semifinále a říkám, není potřeba mít nějaký příběhy, protože já si svůj příběh, já si svůj příběh momentálně žiju, já si to užívám a to mi stačí. Já jen dodám, že vlastně toto vítězství City je největší prehra Realu Madrid v této soutěži. Rovnako tak Real prohrál 0-4 proti Liverpoolu v marci 2009, určitě si to pamatujete. Dále mám tu další taký fakt, že Real, že trvalo 25 minut, kým si Real Madrid prvýkrát úspešne prihral na polovici City. 25 minut trvalo, kým Real mal prvú prihrávku na superové polovici. Je niečo neuveriteľné. Uh, mimochodom prišlo to po tom, čo <laughs> Bernard dal gól bola to rozohrávka. No a... <laughs> tak mimochodom, hej, keby si mysleli, že konečně prišla prihrávka, nie, bola to rozohrávka. No a mám tu ďalší fakt. Pep Guardiola sa stal tretím manažerom, ktorý vyhral 100 zápasov v Lige majstrov po Karlovi Ancelotti, ktorý má 107 víťastiev, no a Fergi má 102 víťastiev, áno. No a mám tu takú tretiu statistiku, ktorá sa týka Erlinga Haalanda, ktorý má najviac asistencií v jednej sezóne mezi všetkých hráčov Premier League, odkedy sa teda Kevin De Bruyne pridal k Manchesteru City. V tejto sezóne 26 asistencií, neuveriteľné číslo pre Kevina, po všetkých súťažiach. Takže to jsou nějaké čísla. Luky, ešte keď sa pozrieme na ten Real Madrid na ten výkon, čo pravíš uh -huh. na to napríklad? To bola taká dosť riešená téma pred zápasem, že chyba Rudiger. Ako vieme, že Militao je v té hierarchii vyššie před Rudigom. Vieme, uh -huh. že Rudiger nemá úplně ideálnu, poviem to, formu a tak, ale v tom prvom zápase asi všetci uznáme, že to Halanda vymazal. Jo. Prečo nehral teraz? A to jsem upřímně taky vůbec nechápal, no. Jako já vůbec nevím vlastně, jako proč nehrál. Jako vím, že Haaland zdrav... nedával góly dneska, a už včera jsme, uh -huh. ale uh -huh. aj tak to tak trošku nedávalo zmysl, že podáš takýto výborný defenzivní výkon proti uh -huh. City a potom nenastoupíš. Hmm. Jako bylo to zvláštní, a nemyslím si, že by to byl důvod, proč jako Real prohrál, že by to jinak dopadlo stejně i s Rudigrem, ale, ale bylo to určitě zvláštní. Já jako to 100% Já, já jsem si právě myslel, že se mu něco nestalo, víš, jakože že rozcvičce nebo něco takového. Aha. Ne, tak on potom ale... z lavičky. No, já vím, já vím, po, potom právě, ale říkal, my jsme se o tom bavili, víš, před zápasem právě, co jsem byl u kámuše, mm. tak jsme se o tom bavili a že, že, proč jako nehrál, tak jsem si říkal, to vesný třeba lehce zraněný nebo něco. Mm. Ale evidentně jako byl zdravotně fit, takže nevím, mě to, mě to přišlo jako mega, mega divný, no. Mm. Zvlášť po tom prvním zápase. Co na výkon Ancelotyho nebylo to podprůměrné představení z jeho strany, podle teba? Ho podle mě doslova Guardiola jakože prešťal. Totálně. Jo, to je jako, jako jednoznačně, jo. jednoznačně, jo. Na druhou stranu, jako, jestli je, se bavíme o nějaký reakci na zápas, tak co, jako koho tam má poslat, jo. Reálně. A takticky? My tam viděli už po 10. minutách se hádat Viniciusa s ním, jako tam skáče, jako jsou mm -hmm. úplně totálně mimo. Hmm. jo, jo, ale takticky to, takticky to určitě jako mohl, mohl spíš na to možná nějak třeba zareagovat právě po těch 20 minutách, kdy se tam nedokázali přihrát, to jako souhlasím ale jako co se týče nějaký uh, jako individuální stránky, tak jako prostě já jsem zvyklý na to, že Rodrigo tam chodí z lavičky, ale reálně víš, jako nevím, máš tam na lavičce prostě Asenci a nemáš to moc jak extra jako posilnit, no? Jako posilnění, ale co týká nějaké taktiky, tak jakože... jo, si to, to, je to Totálně je to prehralo, znásilnili jich doslova. Nevím, já ja jsem hmm. si tak byl tomu zápasu, jsme to tu k spolu vlastně pozerali na Discordě a okrem toho, že tu chlapci zpěvali a vymýšleli blbosti, uh, tak jsem si tak povedal v hlavě, že ty kokos, že nebol by ten Real bez toho Ancelotyho ďalej, to je vlastně to, co se dneska i celý den rozoberá na, na discord, kamo, Tak to nevím, no. nevím, no. Já ako... jsem ja byl zklamaný z toho, čo povedl Real. Nevím, jakože... Liam, vím, že ty si to pozrál jako zpredu fanoušika City, ale ti ten Real včera fakt prostě úplně, že marný, slabý, nepripravený doslova na zápas? Hmm no jako on, jako on takovej byl, no. Jako já, já, já se musím přiznat, že já jsem byl docela překvapený, že oni podle mě do toho zápasu šli jako na mý očekávání až moc ofenzivně. Já jsem vůbec třeba nečekal, že by hrál Vodrigo od začátku, já jsem si právě čekal, že Ancelotti bude kopírovat vlastně to, co mu vyšlo minulý rok. Že si vlastně bude hrát takový to, takový to co minulý rok hrál, takový to 4-4-2, že prostě na vrchu měli jenom toho se s Benzemou a, a, potom tam, když teklo dobo, tak tam prostě hodil toho Viniciusa na těch posledních 20 minut a ten to tam jako rozčísnul. Ale ty tam jako nastoupili všichni, byli absolutně, byli absolutně vypojení, záloha nefungovala, což jako Takhle, nech, nechci být zlej na zálohu Kros jako Modric, jo, protože jsou to jako legendy fotbalové určitě a pořád jako jsou schopní předvést vynikající výkon, ale myslím si, že by to byla spíš ostuda pro Manchester City, kdyby asi nejlepší zálohu prostě kdyby si nedokázali poradit s Modričem a Krosem. Já vím, že minulý zápas to bylo, minulý zápas to bylo jako, že takový mm. pady pade hodně, jako ta záloha tam fakt jako zlobila, jo, ale do tohohle zápasu jsme zkrátka nastoupili v úplně jiném tempu, ty kluci do toho fakt šli, bylo vidět, bylo vidět že jsme doma a byla vypojená, já říkám, tam jako Ono teoreticky, co měl jako, jako ten Ancelotti jako udělat jako víc, jo. Ono, když, já, když jsem se podíval na, na tu lavičku, jo, a říkal jsem si, koho by tam jako mohl poslat, tak jako koho, jo, že tam jako teoreticky mohl tam jako poslat Chouameniho od začátku, ale otázka, jestli by jako, jestli by to udělalo takový rozdíl, jo? A hlavně první zápas rukera, to, to vyšlo, si... že jo, takže proč by to jako by měnilo, no? no. jako, ne, nevím, jako nemyslím si, že by, já si nemyslím, že by to bylo u, u, jako úplně jako Ancelottiho chyba tady to, tady spíš jako opravdu si ty nastoupilo v takovým, v takovým laufu, že ono to vypadalo, že ty hráči Reálu fakt jako neví, která by je chvilku. Jo. Tam já jsem viděl Viniciuse, jak po tom prvním gólu tam běží za tím, za tím Ancelotem a prostě tam gestikuluje a vypadalo to, že je úplně dezorientovaný, že vůbec neví, co mají dělat jako v tu chvíli, jo, ty hráči. Já si myslím, že ten nástup City byl asi tak jako, des, jako tak, tak, brutální, že ani, že ani tak zkušený hráči jako Krosa Modric krátka, jako v tu chvíli jako nevěděli, co mají jako reálně dělat. Jo, a bylo to vidět i u těch, u těch gólů, kdy jako tam si každý jako lítal kam chtěl, jo. Myslím si, že Luky to dobře řekl u toho prvního gólu Bernarda. Tam prostě vypadalo, že jsou všichni na procházce. Tam prostě nikdo vůbec nevěděl, kde má být, jo. Tam si každý, každý se tam procházel, a chce. Nikdo toho Bernarda nebránil, jo. Ten měl, ten měl minutu, dvě minuty, tři minuty, pět minut čas si připravit tu střelu na přední. Nikdo nic, žádný pohyb. Všichni byli buď u Hálanda, anebo všichni stáli, protože vůbec jako neměli žádný pohyb. Takže já nemyslím si úplně, že to byla Ancelotyho chyba. Já si spíš myslím, že to ty hráči tak nějak absol, absolutně. Neříkám, že to nechci říct, že to nezvládli v hlavě, protože kdo jiný by měl mít silnou psychiku než hráči reálu. Ale tady si myslím, že fakt jako to s nimi tak nějak jako zamávalo. Na, i, I skrz to, že to jsou hráči reálu. Fakt jako vypadali, že jsou hrozně dezorientovaní jako v tom zápase. Vůbec jako lítali si kam chtěli a tam, kde měli být, tak vůbec nebyli. Mm -hmm. jedna z věcí, které se právě řeší, vytěhal to i Pavlis do četu, je vlastně postavenie Kamavingu a tým, že vlastne opäť Kamavinga ukázal, že on aktivně presuje, ale jeho priestor musí niekto potom následne vykrývat, keď, pre, uh, keď akože presuje a v tomto zápase ho opět vykrýval kroz Modričom a povedzme si úplně úprimne, to asi není je optimálne, čiže toto se přesně vyťahlo i v tomto zápase a inak ak sleduje, keď vyťa, tak vyťahovala sa to už i v prvom zápase, že tam by právě mohla být uh, slabina Realu Madrid, že Kamavinga opäť, to je celkom dobrý zápas ten prvý, to k tomu lepšie. Mega nahrisku. dobrý, ten první byl mega dobrý. Ale právě to, toto sa riešilo, že tam by mohla být slabina Realu Madrid, že vlastne prečísli tu pravou stranu. Kamavinga nezodpovedný, čo sa týká vracení, respektíve presuje agresívne a jeho priestor nikto nevykrýva. No a včera vidíme, že z jaké strany uh, to potom tam padalo a to on opět potvrdzuje to, že keď niektorí chcú vidieť Kamavingu na šestke, tak proste Kamavinga nemôže být šestka. Včera sice hrál ľavého beka, ale prostě on to tam nezvládá smerom pozične dozadu. Ulietava si hrozne dopredu a Záme to toho včera potvrdilo, že na to nemá. Čiže toto je jeden z takých tých najväčších povím to chýb která která ktorá sa vyčíta. Samozrejme potom nikto nechápe to, že nenastúpil Rudiger, ktorý Dokáže strážit Haalanda, Militao Alaba, nezvládali ty hlavičky a no, vím, že Haaland třeba nedal gól, ale no, nevím. A nedal som... ho jenom kvůli Kurtoáově, to je jediný důvod, no. proč nedal, že no, měl jsem... na no. právě no, jako mám pocit, že on když nehrál Rudiger, tak těch šancí měl plno a jakmile nastoupil do druhého poločasu Rudiger, tak už tu šanci žádnou neměl, mm. takže ono teoreticky jako kdyby tam ten Rudiger byl od začátku, tak neříkám, že by to skončilo jinak, zřejmě ne, protože jako tam byly jiný problémy než jenom obrana, tam prostě hořel, hořela záloha a útok neexistoval, ale jako taky mě překvapilo, že Rudiger nehrál, protože ten Militao, ať ho jako všichni vyzdvihovali, jo, před, že jako nemůže hrát Militao v tom prvním zápasu že jsou v háji, protože Militao je jejich nejlepší stoper, nevím, co je na tom pravdy, já ten Real tak jako pravidelně nesleduju, takže nevím, jak, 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 vysoko je Militao, ale musím říct, že jako z toho, za, z toho zápasu, z toho posledního zápasu, mě teda jako vůbec nepřesvědčil melita, jakože vůbec. Jako v ničem prakticky. Ano. Hmm. No, Zase pravidelně v ligě víme, že Rudiger právě tým hráčem, který uh, <laughs> robí ty chyby a vůbec není dobrý, no ale tak čo už. Každopádně, uh, pojďme od toho zápasu preč, povenujeme se ještě nějakých 10 minut uh, právě City. Uh, víme, že teda majú šancu na treble, tu už asi každý rok máš šancu na treble. Liam, už si rozprával o tých šanciach v rámci Ligy majstrov, že ako to vidíš, je to na tých 70 30 A ako to vidíš no. s tým treble, je to něco po čom idete, nejdete, je to, je to vlastně dva zápasy, no, tak nebudeme si klamat. Uh, já, já, pořád jako vnímám treble jako hodně velkou fantazii, jako jsme samozřejmě blízko, ale pořád je to jako, jako, je to blízko a zároveň je to hrozně daleko, protože o tom treble už se tady mluvilo dva měsíce zpátky a mně se hrozně líbilo, co řekl Guardiola. Jo, že vlastně říkal, že treble, o treblu se můžeme bavit, až budeme ve finále FA Cupu, ve finále Ligy Mistru a budeme vést ligu. A tehdy jsme nebyli ani ve finále, ani Takže jsme Takže se můžeme dobyt. o tom bavit teraz. Teď už sice v té teď už sice v situaci jsme, teď už v té situaci jsme, že jako má, jsme ve finále ligy mistrů, FA Cupu a vedeme ligu, ale ne? pořád jako pořád zkrátka, jako jsou to jako dva zápasy a stát se může cokoliv, jako já samozřejmě ten treble, pokud by se to stalo, tak by to byla ultimátní věc, protože to je, to je achievement, který se nevyhrává každý rok, stačí si říct, jako, že třeba mám, mám, pocit, že Real Madrid, jakožto nejúspěšnější klub v historii, nikdy treble nevyhrál, pokud se nemýlim, a v celé historii anglického fotbalu to vyhrál jenom Manchester United jednou. Jo? Takže je to opravdu jakože šílený achievement, který zkrátka je opravdu ikonický. Ale je, je důvod, proč to tak je, ono je, on je to fakt těžký no, vyhrát, jako, to, to, jako, to, není, jako, to je ten důvod, jako, kdyby, kdyby to bylo lehký, tak to mají všichni. Takže jako, sice ano, jsme velice blízko, jsme blíž, než jsme kdy v životě byli, protože o těch kvadrublech a treblech se mluvilo už i minulý máte sezóny. Máte nějaké domestik, Jo to, jo, to máme quadruple Do dome, domestik, no, že jsme vyhráli všechny, všechny domácí trofeje jako v jedné sezóně, ale jako co se týče i toho mezinárodního, nebo toho, i toho evropského triumfu, tak o tom se jako mluvilo už několik let, že jako, má, jako můžeme vyhrát quadruple a treble a podobné věci, ale stačí se podívat na Liverpool minulý rok, oni jeli na quadruple na, na quadrupl v, ještě v květnu, v květnu do něj šli, protože oni bojovali o titul, my byli ve finále FA Cupu a byli ve finále Ligy mistrů a ještě k tomu vyhráli ligový pohár. A jak to dopadlo? Nevyhráli titul a nevyhráli ligu mistrů, skončili jenom s tím FA Cupem. Takže jako ty si řekneš, je to blízko, jsme jako ve finále tady, ve finále tady a vedeme to, je to super, ale ono to je sice blízko, ale zároveň je to hrozně daleko, protože se fakt může stát úplně mm. cokoliv. Takže ano, vím o tom, že ten treble tady ve vzduchu je, ještě si to pořád tak nějak nepřipouštím, že jako je to reálný, nebo že jako jdeme si pro jo, ale vím, že tady je ta možnost toho vyhrát a kdyby se to samozřejmě povedlo, tak by to byla, tak by to byla ultimátní věc a bylo by to něco, o čem jsem, až jsem jako velký jako člověk jako přes fantazii, jako já opravdu jako někdy opravdu jako fantazíru s věcma, tak to je věc, na, na, nad, nad, nad kterou jsem ani nikdy nepřemýšlel že by se nám někdy povedla jako vyhrát treble já jsem to bral prostě tak, že to vyhrál Manchester United tehdy a už to prostě jakože nejde, nejde vyhrát jako samozřejmě jakože v vozovkách nejde vyhrát jo. ale měl jsem prostě takový blok v hlavě, že to už prostě nejde zopakovat tady ta věc a teď kdyby se to podařilo ještě k tomu nám tak by to bylo, byla by to ultimát, byl by to ultima, ultimátní úspěch a samozřejmě bych si to užil, ale jak říkám, je to pořád ještě hodně daleko, ať se to jako nemusí zdát. My můžeme obě ty finále, prohrát klidně. Ligu, mistru, a, ligu asi neposedeme už, tak teda vás, doufám. Kámo, jako jestli chceš tady ale... polemizovat o tom, že vole posedete ligu, tak to je úplně mimo, že jo? Ne, tak jako to je zase politik trošku je neklid. Jako. já počítám s tím, já, já, počítám s tím, že to vyhráme. Jako musíme. Tak vám stačí ze tří zápasů při... vyhrát jeden, ty vole. No, jako to, to... schybí nám, no, a, ani to ne, vlastně nám chybí dv, dva body ze tří zápasů, no, to, aby jsme vyhráli ty jiného. A může málo, který je s něho vytahovat, bude. Takže... <laughs> je, ty Vždyť já říkám, že s titulem jako počítám. No ale, ale dával jsi ale tam pořád vole. Jako... Furt jsi tam nechával zadní no. vrátky u toho skurveného titulu, který je naprosto jasný, ty vole. Tak není, dokud to není, tak není prostě, dokud to není oficiální. Vždycky tam musíš mít nějaký vrátka, ty Vy jste si mě udělal politický podcast s Spolu. No, my budeme, my budeme zakládat spolu partaj, na Slovensku, a v Česku, víš co, my budeme spojený. Takže, ne, já počítám s tím, že titul jako bude hotovej, ale jako ty finále, to je oboje 90 minut a může stát cokoliv, že to jako... Mů, jako můžeme vyhrát v oboje, nemusíme. Takže říkám, Treble je tady, je to ještě hodně daleko, ale pokud by se to povedlo, bude to pro mě ten příběh, o který já se. <laughs> Vilko, já mám otázku na tebe teďka. No, to bude chujovina. Já jsem dneska trochu moderátor, no, nevadí, ale. No, počkej. Uh, mám pro tebe dva příběhy, jo. První příběh je takový, <laughs> Tako že. Slovo podcastu, příběh. Yes. Hele, první příběh je takový, <laughs> že. United porazí City ve finále FA Cupu. Krásný příběh. Ale City vyhrajou Ligu mistrů. Ano. Nebo druhý příběh. City vyhrajou FA Cup a porazí United, ale prohrajou finál Ligy mistrů. Který příběh si ty vybereš? Jako fanoušek United. Dost náročné vybrat si, ale takto, oba příběhy tak, jsou krásné hoci jeden vlastně by znamenal, Aha. že nezískáme trofej. Aha. Ale oba... Získáme, máme ligový pohár. Tak jo, že šampion anglická, ale... No jasný. Poslední, kdo získal trofej v Anglii, zatím furt. Ale... <laughs> Nevím, asi to City tu ligu... Já si idem do toho, že my jim vezeme tu treble. Jo? Ale zas, od... vieš, idem do toho Milána, to je zas další věc. No právě, jako jdeme do Milána, no. Já, já upřímně říkám, já upřímně říkám, ale mě... že já bych byl radši, kdyby Inter vyhráli Ligu mistrů a já užilím FA Cup. Kámo, zase, to říkám. Já, zase já já, fakt jo, no. Úspěch, no. Ne, kámo, prostě, ale je to takhle, kdyby jsme nenahrávali podcasty, tak mi úplně upíče, <laughs> jestli si ty vyhráli Ligu mistrů, že jo. Já ti to je jedno, jako je budou jedno budou je tak... To bude život na party, no. No právě, a jakože, a zároveň, kámo, ty vole, to je příběh na několik let do podcastu, kámo. Však to, po každý zá... oni můžou příští rok zase vyhrát ligu, ale přijdou za do podcastu, my si budeme dělat protože jsme tam byli na tom interu, že jo. To, to prostě, to, to, nějaký FA Cup, kámo, můžu vyhodit, to mě nezajímá, ty vole. Že, li, ligu bych jim nedal, to ne, ale FA Cup klidně daru. No, asi, dobré, no, na to, že jdeme toho Milána, tak asi jo, no. no to mě jenom Ale rozhodně zajímalo, je to Lukaku. Jo, rozhodně Lukaku, to je jasný. Dobré tak potom oželieme ten FA Cup asi, no. yes, tak dobrý. dáme si životnou párty v Miláne. Oh Mega. Praže sa vrátíš ženatý, sľubujem vám. Si <laughs> <laughs> No a Luki, kam by teda pre teba posunul o, ten treble? Manchester City na nějaké, poviem to, mape Evropy, že vieme, že tam už jsou, ale chápeš, no akože, čo by to pro klub akože znamenalo? Podľa teba. Uh, tak jako byl by to obrovský jako úspěch. Já si myslím, že i kdyby nevyhráli ten treble, ale vyhráli ligu mistrů, tak si myslím, že je to fakt obrovský moment pro to City. Jakože obrovský. A že by to hodně změnilo vnímání primárně na Guardiolu jako trenéra, protože by konečně vyhráli ligu mistrů s nikým jiným než Messi. A zároveň ale i na City jako klub určitě. By to, by to, víš, už, už jsme si z nich nemohli dělat, protože nikdy nevyhráli tu ligu mistrů. Jako furt Aston, Aston Villa, Aston, Villa, vede, ale nebo Nottingham. Teď si nepamatuju, kdo má jeden a kdo má dva. Nottingham ty vole. má dva. Nottingham má dva, takže jako furt, jako, víš, že akorát mi tady běží se střih Aston Villa Fulham. Mm. Uh, takže FUR by maximálně dorovnali Aston Villa, takže furt to jako není nic hroznýho, jo ale, ale, byl, ale, bylo by to určitě pro, pro ten jako evropský, evropský fotbal, jako proto si to je hrozně důležitý. Takže já si myslím, že to bude, i kdyby nedali ten FA Cup, tak ta Liga mistrů sama o sobě bude, bude prostě historický okamžik a bude to historická sezóna jako v historii City. Mm. Souhlasím, no, že ta Liga mistrů. Majestru... Ale... Samozřejmě my to vždycky rozpráváme, že vlastně ty City hodnotíme daleko úspěšnější jako projekt PSG, ale toto by už bylo taky že suverénné. Prostě, už by nikto nemohl povedat, že si ty nikdy nevyhráli ligu mistrů, lebo ropné peníze. Víš, ty jako vím, že jo, jo, nás tady to, jsou píčové, nás, neupný, nás tyto blbosti nezaujímají, ale je to taky, pojem, takéto to fotbalové kliše, s kterým se ještě pravidelně stretávaš a vlastně uh -huh to by se už navždy odstránil, už by tam ta jedna Liga majstrov vola, a hoci kdyby si tím teraz znevíhal tu Ligu majstrov a dalších 5 rokov, tak už by vlastně nikdo nemohl povedať pol slova. No jasně, no. Takže v tomto smere já souhlasím s tím, o čem jsme se bavili v úvodě, že ta Liga majstrov, že já byť fanoušek City, já beriem tu Ligu majstrov. Právě, aj kvůli takýmto veciam, že Prostě nějakou zadefinuješ jako, tu evropskou, cestu a tu evropskou dominanciu, lebo po, po, podle mě posuneš ten klub na další úroveň. No podle mě už si těžko posouvá na další úroveň, ale tak... za mě jo, kámo, historicky furt, jo. Ako, furt jo, jo. Ako jo, historicky, jo. To je pravda. Ale aby som mal byť taky akože tak za posledních 5 rokov, když budeme hodnotit, mají už 4 tituly v, li v ligi. Za mě jsou za těch 5 rokov suverně nejlepším týmem, čo týká herné mm -hmm. kvality. Dobře, byl tam, tam rok Liverpoolu, minulý rok byl Liverpool také dobrý, ale co týka všeobecně predvěděné hry, jsou 5 rokov nejlepší na světě a podle mě fakt toto, mm. hovoríme o nějaké zlatej ére City, a to nemyslím teda, že džoukujem a robím si srandy jak z Liverpoolu, ale fakt můžeme <laughs> hovorit o zlaté ére City, <laughs> tak si myslím, že čisto z objektivného hlediska, které není nějak ovplyvněné tým, že jsem fanoušek City, tak proste. Ne, že by mali City, vyhrať tu Ligu majstru, ale oni si to zaslouží vyhrať. Kruku, víš, že si řekl, že jsi fanoušek City, jo? Nie som City, ale chápeš. <laughs> Chápu. Že to proste, akože je fotbal spravodlivý, čo nie, tak City tu Ligu majstrov získa prostě Interu. Dúfam, mm -hmm. že nie, ale... No a klidně je nespravedlivé. <laughs> jo, ale akože, stále to byť akože čisto taký, že objektívny. Tak za to, co tu mm těch -hmm. predvádzajú tých 5 rokov, tak to, už měli vyhrát dávno, že jo? Ako? už měli vyhrát dávno. No. <laughs> ne, by se to už i no, Ale jako to tak je? Ne, Proste... ne, to vyhrát dávno už. To s tím nesouhlasím. Co? Jak to, že ne? Proč mali vyhrát dávno? Tak jakože za pět roku nevyhrá Ligu majstrov, tak to zase až také, víš. Veda tým oni vyhrávali Ligu majstrov každých pět roků. Ani Barcelona. to jo, kámo, ale za mě si ty fakt dlouhodobě dominantní. No právě no, mě proto, měli vyhrát. sa bojím, že tento rok je ten rok. No. Mm. Zasloužili by si to, jako čísto, o, úplně když rozprávám. Zasloužili, ale vůbec jim to nepřeju. <laughs> to je jasné, že ne, ale však... Buď trošku seriózní, no. Ale však já říkám, že byste to zasloužili. No, takže tak. No, jenom jsem dal, dodal, že jim to nepřeju. To ani já, tak Já jim to no? přeju. Jako ty jo, ty nemáš rád příběhy, jo. <laughs> <laughs> Liam nečítal rozprávky. Ne, asi četl jenom, víš, měl ty matematické knížky a měl tam jenom ty plusy, minusy a číslice. Mm. Žádný příběhy, žádný rozprávky. Bylo ale jenom dětství. Bez no nějaké politické spisy. No a jestli nějaký politický, Přesný, víš, to... ve vyjádření, víš, a tam je rozebraný ty politické vyjádření. Proč řekl tohle, jak se jako vyhnul tomuhle? Mm. Co to byl Babiša. <laughs> jo, přesně. Liam je takový náš Babiš. <laughs> to je celkom urážka. Hmm. Politik. A možná něj je to urážka pro někoho, nevím, jakou máte politickou orientáciu. každopádně presúvame se na Hero, Hero, časť. Hmm. Yes, tak jo. Uh, Děkuji Liamovi, že dorazil, uh, neděkujem fanouškům, že nikdo nepřišel a my se teďka přesouváme teda na Hero. Vilko, co tam všechno budeme ještě rozebírat? Uh, Pozřeme se na Hálanda. To jsme nestihli prebrať A uh -huh. uh, ty témy, jak jsem vrával. pozrime se na Guardiolu, pozrime se na to, že čo ak City nevyhrá, to je, bude velmi dobrá téma. Uh, <tým> uh -huh. cez čo by podle nás teda mohl ten inter úspěch, když jsme to už trošku načrtli, a hlavně potom ty otázky z Discordu plus ten Bellingham. Uh -huh. OK, OK. Tak jo, těšíme se na finále. Hodně štěstí oběma. A já len dodám, dodám, ještě jsem tě... zabudol na jednu statistiku, která no. přišla z backstageu. Vo všetkých súťažiach Inzaghi neprehral proti plešatým manažerům. To je statistika, která přišla z backstageu a podle mě táto statistika je výpovedná. Je to Ejo. seriózna statistika. Všetci dávajte na Inter. A ne, nevravím to jako babiš, ale vravím to normálně. Dávajte fakt na Inter. Inzaghi neprehrál. Dokonce byl neporazený proti po všetkých zápasech proti všetkým plešatým manažerům. A to jako dává smysl, že byl neporažený, když neprohrál. Že jo? No, to je jasné, já <laughs> jsem se tak chtal. To je jedno. Prostě neprohrál proti plešatým manažerům. A víme, že plešatý manažery jsou velmi dobrý. Je to tak? Plešatý manažery vedou svět. Tak jo, takže děkujem všem, kdo jste koukali, a přesouváme se teďka na Hero. Tak zatím pa. Ahoj.